Dobrý den, vážení a milí přátelé. Koukáme na dědečka Vasilka Srdíčkového, náramného týpečka, který pochází z Prahy. A my jsme byli požádáni o pomoc, protože on byl údajně kastrovaný a měl být vypuštěný, nebo tak nějak to bylo, jenže byl nesmírně nemocný. Nález na plicích, soplíky, kašlal, chrchlal, no bylo to děsivý. A přijímali jsme ho velmi, velmi nemocného, kocourka před lety, a dávali jsme ho postupně dohromady. Problém byl i v tom, že on nebyl jakoby kontaktní, a to vůbec. Byl to fakt velký plašánek, takže o toto bylo složitější. Nicméně poradili jsme si, museli jsme kocourka vyřešit, vyléčit to piahoj a ve finále jsme řešili ještě zoubky. Tam to bylo velmi problematické s těmi zoubky. A on měl období, kdy vlastně byl dlouhodobě v takovém jakoby oslabení. Jo? To fakt trvalo pár let, kdy chlapeček byl hubený a já nevím co, bylo tam podezření i na onemocnění jater závažné. A nakonec úplně všechno odeznělo. A zase Vasilka se stal takový jako týpek, který byl velice, velice silný naopak a stal se svého času dárcem krve. Prostě dostal se do kondice, kde byl obrovský, macatý, krásný, zdravý kocůrek. Nicméně, léta běží a Vasilka se stal útulkový dědeček, který má onemocnění štítné žlázy, má už zvýšené ledvinové hodnoty a ono to tak u té štítné žlázy je, že ledviny, když se neřeší štítná žláza, tak jsou zatížené ledviny a tak dále. Až když se vlastně odhalí to onemocnění štítné žlázy, tak poté teprve vyběhnou ty skutečné hodnoty ledviny jakoby na povrch. Takže jemu se to přidávalo všechno časem. A u něj byl úplně jiný aspekt té štítné žlázy vlastně než u jiných kočiček, než jsme zvyklí, protože on strašně zadýchával, my jsme vůbec nevěděli, co se děje, tak jsme jeli na vyšetření srdíčka, kde si, co si a tohle sto a tamhle sto, jo, a vůbec jsme nevěděli prostě, co se děje, jak se děje, proč se to děje, nač se to děje a tak dále a vyšla z toho štítná žláza a když se začala ta štítná žláza léčit, když on dostával ty potřebné léky, tak zkrátka dobře přestalo to zadýchávání. A ono to není jednoduché tu štítnou žlázu řešit, protože vy musíte v průběhu času vlastně začínáte na nějaké vstupní dávce a potom po měsíci znovu kontrola v laboratoři, krve kontrola a podle toho se dává přesná dávka. Teď je takový super vynález, protože v minulosti se rozkapsličkovávaly léky, muselo se nechat rozkapsličkovat lék, aby ta dávka vlastně byla, aby ta dávka toho léku byla akurát k tomu danému zvířátku a samozřejmě ten lék jako takovou tu kapsličku vám zvířátko jen tak nesní, takže strejda musel chytat a dávat mu léky. Ale vymysleli nový lék na štítnou žlázu teda s tou danou účinnou složkou a jmenuje se to Apelka. Je to sirupek, který těm kočkám chutná, to znamená není hořký a on mi ten sirupek přijímá v jídle, takže naopak není tam ten stres z toho odchytu, ale je tam naopak to, že on čeká, hurá, dostanu to jídlo a už čeká, že ten svůj lék, což on neví, dostane, jo? Což je úplně úžasný, unikátní vynález. A nehledě na to, že tu Apelku, ten sirupek si můžete napáhnout jakékoliv množství potřebujete a nemusíte v lékárně nechávat rozkapsličkovávat léky. Pokud ale máte kočičku, kterou máte na těch kapsličkách, na těch lécích, tak prosím vás, vyvarujte se dotyku rukama na ten lék, protože je to hormon, jsou to hormony, které i vám mohou vlastně tím, že na ně saháte, tak vám můžou jít do těla a pohrát si s tou vlastně hladinou hormonů u vás. Takže pozor, pozor na to. Dědeček Vasilek slaví útulkové Velikonoce a bude si přát své dárečky. Je to úžasný dědeček, takže něco primového mu tam vybereme. Nevím, jestli tam nebyl už, jestli byl, tak prostě to videjko bude natočený tak, jak je. A myslím, že nebyl. A vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. A já jsem neřekla to podstatnou věc, my jsme se skamarádili. Já tady mám teď
prostě foťák, takže nevím, jak bude reagovat, ale on mě chodí ducat, on mi chodí na okno a ducá mě hlavičkou, jo. Čeká na mě, nastavuje se, miluje hlazení, miluje škrábání, není to ten divoký Vasilek, je to Vasilek, který prostě je kamarád. Ty jsi žádlivá, to má takový pocit. Tak jo, mějte se, pa, nashledanou.